Radio, první dvě extraligový kola jsou za náma, tak co vám zatím ty dva zápasy ukázaly? Že nesmíme faulovat, jinak se nedá vyhrát. Jak venku, tak hlavně doma. My si řekneme, že nebudeme faulovat a vydrží nám to první dvě minuty. Vidíš tam ještě nějaký další rezervy, krom té nedisciplinovanosti? No, tak to je hlavní případ, no a pak se nám kolikrát nedaří vyndávat ty puky z toho pásma a hrát jednoduše, no. Ve Třinci to bylo 6-2, co jsi říkal, když jste tady ve třetí nebo čtvrtý minutě už zase prohrávali 2-0? No, co se na to dá říct, no, protože říkali jsme si to, že budeme hrát co nejdýl na 0-0 a snažit se hrát jednoduše a všechno a vydrží nám to 3 minuty, jak říkáte. A kdybys přece jenom měl na těch prvních dvou výkonech najít nějaký pozitiva? Já nevím, no, tak občas tam kluci se hrajou nějak dobře tu přesilovku, dneska jsme aspoň dali góla z přesilovky, občas dáme nějakého góla, no, tak já myslím, že když nebudeme faulovat, tak budeme hrát vyrovnanější a dostaneme víc toho soupeře pod tlak, protože nám se to vůbec ani nedaří. Jak se srovnáváš extraligou ty osobně? Naskočil jsi v loni za Boleslav jednou, ale jinak těch zkušeností nemáš tolik? Jo, to je pravda, ale já myslím, že to není jako úplně špatný, ale prostě nám to chybí, no, ta praxe a většina kluků tady ani extraligu nehrála, takže se s tím furt srovnáváme, no. A netka první dva zápasy s opravdu top týmama, teďko nás čekají Vary, to je soupeř, kterýmu bychom měli být trošičku blíž, tak s čím pojedeme do Varů? Tak s tím, co si říkáme furt, no, že nebudeme faulovat a snažit se tam hrát co nejde na 0-0 a dát nějakého góla prvního. Snažit se dát hlavně prvního góla.